Tak ahoj Toulavci, jsme v Sedmi horkách, v podstatě u lázní Sedmi horky. Půjdeme Angrovo stezkou, já tomu říkám cesta studánek. Tady chodíme rádi, ale už jsme tu dlouho nešli. A naposledy jsme tady šli, tak to byla sezona a byla tady hlava na hlavě. A to jsme šli v podstatě z Kozákova až do Mladé Boleslavy. Teďko nepůjdeme, dneska se půjdeme kousek. Jdeme vlastně po modré značené cestě, abyste si to našli na mapě, do Turnova. Takže pojďte s náma, je krásný podzimní den, necelých půl desátý ráno, to spíš dopoledne. A za chvíli budeme v Sedmi horkách.
A tohle už je Hruboskalsko. Trošku nám začalo krápat, ale pořád krásně, 12 stupňů teplo v těch kopcích. Tady vám musím ukázat, jak jsme vysoko. Takhle. Tohle by bylo vidět, kdyby nebyla taková noha. Tak, teď jsme na té hlavní dálnici Hruboskalska, kde nelze v sezóně ani upadnout, protože vám to davy nedovolí. A teď je tady poměrně klidno, jsem spokojen, klid, ticho, za chvíli nás čeká dobrý jídlo, bude kafičko a bude zelňák. To znamená, bramborák. Bramborák se zelím, s masem a kořeničkem. Tak jste to slyšeli. Něco jako bramborák, je přidaný kysaný zelí, hodně česneku, cibule navíc, kořeničko, trošku ostrý, čili v lupinkách a mletý vepřový maso. A za chvíli, až se usadím, vám ukážu, Jak to vypadá, je to pečený do placky na plechu v kuse. Abych doplnil recept, taky jsou tam vajíčka, samozřejmě zase syrová, a trošku mléka. No a někdo přidává ještě něco málo prášku do pečiva, aby se to víc nadýchalo. Takže pokud to budete vyrábět, přeji dobrou chuť. Na předchozím rozcestníku jsme opustili modrou a nyní jdeme po červené až do Turnova. Půjdeš s náma? Tak jsem lehce zklamán zámkem. Chtěl jsem si natočit to malý nádvoříčko, co jste tam viděli, a paní ode mě vyžadovala 130 korun, aniž by šel do zámku. Takže nádvoří neuvidíte. Tak jak jsem vám slíbil, takhle vypadá zelník. Já ho mám na housce. Libuška se dává jen tak, bez ničeho. Samozřejmě bude potom pyré, kávička a já mám koblížek.
libuškama ke kávě, cestovní čokoládový kaštany. Koblíškem ke kávě nikdy nepohrdnu, takže oběd byl dobrý, ale kávička to jistí. Takže tady se s váma rozloučíme. Máme to kousek, nevím, 3 kilometry do Turnova. Pokud se s tou potkám ještě svý záběr, tak vám ho natočím. A jinak děkuju za účast. Věřím, že se vám to líbilo. A příště se budeme dívat spolu zas. Naschle. Tak jsme vyhnáni z českého ráje.